Musel jsem odchytit i pana učitele. O co dneska jde? Samozřejmě na běžkách, základní škola, je to tak? Ano, máme dneska kurz pro děti druhého stupně na běžkách. Protože máme pár běžek ve škole, tak jsme nabídli, kdo chce a někdo má vlastní, tak jsme udělali dvoudenní akci běžkařského kurzu tady u nás ve Volárech, protože sněhové podmínky nám přáli, tak toho bylo by z toho škoda nevyužít. Jak hodnotíte tratě? Jak jsou upraveny? Tratě dneska úplně skvělý, včera nám to najeli večer, dneska to přes noc umrzlo a krásně to drželo. Teďko to trošku povolilo na odpoledne, ale je to skvělý, měli jsme tady velice kvalitní zázemí, ty tratě jsou fakt dobrý. O jakou třídu se jedná? Jsou tady děti z devítky, z osmičky a pár holek ještě i ze sedmého ročníku. Zítra jsou pololetní prázdniny, budete pokračovat, pokud budou sněhové podmínky psát i poté? Nebudeme, protože máme další akce školní a to příští týden ve středu a od středy do pátku máme sjezdový kurz pro děti 4. a 5. třídy a mám nižší stupeň a další týden hnedka na to navazujeme sjezdovým kurzem pro 8. ročník, který loni neměl kurz kvůli covidové situaci. Jinak jezdíme se sedmákama, letos s osmákama. Jedeme na problém týden, ujíždíme na šleby a na sjezdovku. Pokud sníh bude. Tak, to znamená, běžky vyměníte za sjezdovky. Běžky vyměníme za sjezdovky. Rád bych ještě na běžky, ale není toho času moc. Tak pánové, v plné výbavě, jaký to dneska bylo? Dobrý, si to ráno byl dobrý sníh, odpoledne už teda taje hodně, ale bylo to v pohodě. A to byly dobrý podmínky, to byla dobrá, tvrdá. Kolik kiláků máte za sebou? Moment. A jo? Skoro 4. Tak, no to je co, to je slabota nebo je to dobrý? Já myslím, že na jaký? To je dobrý, na to může na tom, jsme tady byli. No ale dobrý je za 3, ne? No. To by mělo být výborný, ne? Výborný. To je výborný pro mě průměr. Co pan učitel? Jak vás honí? Pan učitel. Dobrý, myslím, že to bylo super s panem učitelem. Jo. Myslím, že se to... Byl za nám dost věcí. Byli na nás hodný. Jo. Docela. A vy jste hodný na ně? Jo. Taky. Snažíme se. Snažíme se. Dobrý. Spousta věcí.